Michael a děkuji, že se díváte na moje video. Já už jsem vás neviděl dávno a to je proto, že v lednu já jezdím na veletrhy a tam hledám nový nápady a nový produkty Vařte s Michaelem. A tenhle rok 2018 mám úžasný nový produkty pro vás, to znamená nezapomeňte, zůstaňte na můj kanál a tam vám ukážu všechny ty super produkty. A jeden z těch veletrhů, kde jsem byl, bylo ve Francii a vy jste mi napsali na Facebook, abych vám přivezl francouzský recepty. A dnes vám udělám úžasný, superový, bombastický nový recept francouzský, který se jmenuje Canard à l'orange, což znamená kachna na pomeranče. Wow, to je tak dobrý jídlo. Já to dělám často, všeobecně to dělám na víkend, když mám pozvaný kamarádi anebo rodinu, protože tohle je opravdu 5hvězdový jídlo. Není to těžký na přípravu a je to super dobrý. Poté jdem to připravit. Pro ten náš canard à l'orange budeme potřebovat samozřejmě canard. A to je velice důležité, aby jste koupili celá kachna. To já vám doporučuji, protože co já dělám? Já vždycky to rozporcuju. Já to rozporcuju na prsa a stehna a ten korpus z toho uvařím úžasný vývar, který potom použiju v tím jídle. A pro ten vývar já dělám to, nechci žádný silný chutě, to znamená tam jenom dávám mrkev, cibule a bobkový list. Stehna a prsa já rád marinuju, protože to maso potom dostane úžasnou chuť a do té marinace já používám dobrý bílý víno, francouzský koněk, lokální med, aby jsme podporovali lokální biznesy, česnek, citron a rozmarín. A poslední věc, která je velice důležitá, a já to strašně mám tam rád, je to sojová omáčka. Ta sojová omáčka je velice důležitá, protože nejenom, že přidá chuť a slanost, ale taky přidá barvu. Potom, až ten canard dáme do trouby a ono to dostane úžasnou barvu díky taky to sojová omáčka. Porcování té kachny je velice jednoduchý. Já vždycky začnu se stehnama a já vezmu nůž, který je dost ostrý a budu to dělat pomalu, protože když děláme něco pomalu, tak to děláme kvalitně a nemusíme se u toho říznout. To znamená, začnu tady, vezmu takhle to stehno a ten nůž a já říznu do té kůže, která je mezi to prso a to stehno. Tady já vždycky najdu ten kloub a přesně v půli toho kloubu já to vždycky takhle říznu, jo? Aby jsem to vyndal z toho korpusu. Teď je tady ta kůže u toho krku, tu já jenom odříznu a to použijeme na ten vývar, jo? A tady přesně u toho krku je klíční kost. Aby se nám to dobře řezalo, tak já odříznu tu klíční kost. A udělám to tak, že nožem pomalu takhle najdu tu kost a to maso kolem toho odříznu. Tady už jsem odříznul tu klíční kost a tady je kloub a já pomalu, jo, nesmíme moc vždycky nůž od sebe, jo, aby jsme se neřízli. A tady máme tu klíční kost. To taky dáme do vývaru. Odříznu to prso, to znamená najdu ten střed. Tam je taková chřupavka, tak musíte z strany té chřupavky, aby ta chřupavka tam nebyla. A pomalu odřízneme to maso od ten korpus. Et voilà.
krásný prso. A korpus já jenom rozříznu na půl, aby se mi vešel do hrnce. Já osobně, když dělám vývar, tak mám rád používat papiňák, protože ono je to všechno dvakrát rychlejší. To znamená, tady mám 2 litry vody, teď přidám všechny tyhle ingredience do toho, zavřu papiňák, až se mi to začne vařit, tak já to stlumím na minimum a nechám to vařit 2 hodiny. Teď připravíme tu marinádu a to je velice jednoduchý. Já vezmu misku a tady jsem ohřál to víno. Jenom jsem to ohřál, protože já chci rozpustit ten med v tím vínu. To znamená jenom teplý, jo? Ne, nechceme, aby bublalo, jenom teplý. 1 lžíce medu. Perfekt. Já to zamíchám, aby se mi to rozpustilo. Ten med se mi rozpustil, já tady jsem rozdrtil česnek. Přidám to do toho vína. Zamíchám. Už je krásná vůně. Rozmarín. Já tady jenom trochu takhle nožem jako nakrájím, abych dostal tu aroma ven, jo? Protože ta aroma je v těch listech. Tak. Přidáme na naše marinace citron. A poslední věc, ta sojová omáčka. Superový. Jak jsem ochutnal tu marinace, tak mě chybí jenom trochu slanost. Tak já tady přidám mořská sůl. A teď, co vám doporučuji, abyste použili, co se jmenuje Ziploc. Ziploc je to igelit, který má nahoře zip. A to je velice, velice praktický, protože tam ta marinace za prvé přijde kolem toho masa ze všech stran a nevezme to moc místa. Teď ten zip nahoře já zavřu. A co je dobrý na tom, že můžeme takhle to míchat a dáme to do lednice. Já to dávám přes noc. Ale jestli chvátáte, tak mezi tím, co se dělá ten vývar, můžete tohle nechat marinovat 2 hodiny. Ale pozor, když to budete dělat těma 2 hodinami marinace, tak tohle už nedávejte do lednice. Protože potom, až to budeme dávat do trouby, tak to maso vždycky musí mít teplota pokoje. Nesmí být studený. Já to budu dělat zítra, to znamená, já tohle dám teď do lednice. Přes noc já jsem měl tu kachnu marinovat v lednice a ráno, když jsem se probudil, tak jsem to vytáhnul z lednice, aby mělo teplotu pokoje. A teď já vezmu pekáč, já vezmu tu kachnu včetně té marinace a vyleju to do toho pekáče. Když pečeme stehna, tak samozřejmě to vezme o moc víc času, aby to bylo udělané než prsa. Já prsa jenom dávám vždycky na posledních 15 minut do trouby. To znamená, já teď vyndám ty prsta z toho pekáče, dám je tady do misky a pak nakonec je přidám do toho pekáče. Pekáč já teď přikryju alobalem a dám tu lesklou stranu dovnitř. Tak, tady dáme ten alobal. To jenom ze začátku já chci, aby se to dobře dělalo a aby moc se to nevypařilo. A tohle ti dáme do trouby na 165 stupňů. Já používám ten horký vzduch. Tak, už se nám to dělá 1 hodina a teď já vyndám ten alobal a budeme teď to péct už bez alobalu. A ještě teď, co udělám, teď já jsem tady připravil malinký brambory, jsem je umyl a tohle budeme jíst s bramborama, jo? Já mám rád k tomu brambory, je to velice dobrý. Znamená, já vezmu ty brambory a dám to do ten pekáč. Teď, jak jsem přidal ty brambory, tak co je velice dobrý, aby ty brambory se dělaly v tuku té kachny. A jak jsme udělali ten vývar, tak nahoře se nám ten tuk jde nahoru a já ten tuk teď seberu
a přidám to na ten pekáč. A teď tohle vrátíme do trouby. Mezitím, co nám se dělají teď ty brambory a ta kachna, tak já připravím tu omáčku. To je úžasná pomerančová omáčka a to je to suprový na to a je to velice jednoduché. A na to budeme potřebovat tyto ingredience. První je to cukr, krystal, potom vinný ocet, dobrý pomeranče, vývar, ten kachný vývar, co jsme udělali, pak velice důležitý ke konci přidáme likér, pomerančový likér, já používám Grand Marnier, nebo můžete používat Cointreau, například, je to na vás. A poslední věc, ještě přidáme trošku škrobu, aby jsme to zahustili. Tady jsem já vymačkal ty pomeranče a taky, co jsem udělal, jsem vzal tu dužinu a rozsekal na malinký kousky a taky to používám v tím omáčce. A tady jsem připravil pomeranče, ale jsem jenom vykrojil to tak, aby tam nebyla žádná bílá membrána. Jo? To znamená, není tam nic tvrdého, je to velice jednoduchý. A tohle je dobrý v té omáčce, aby to mělo takovou hezkou texturu. A teď jsme připraveni udělat tu omáčku. Hrnec dám na maximum a přidám bílej cukr. Nic nebudeme dělat, nic nebudeme hejbat, my z tohohle chceme udělat karamel. To znamená, počkáme, musíme být trpěliví, vy si budete myslet možná, že ještě se to nedaří. Nebojte, vůbec na to nešahejte, určitě nepoužíváte žádnou lžičku, nic. Nechte to takhle bejt, až začne se dělat karamel. Tak, vzalo to tak 2 minuty a tady už vidíme, jak se dělá ten karamel, jo? Ještě na to nešáhneme, jo? Necháme, aby se to roztálo. Furt to máme ten oheň na maximum. Tak. A teď já jsem to takhle začal jenom trochu míchat, aby se to celý roztálo. Jo, vidíte to? A barvu, co chceme, je tmavě hnědá, jo? Taková tmavě oranžová možná, jo? Nechceme to spálit. Pozor, potom, když to je spálený, tak to nechutná dobře. A takhle jenom to míchám, aby rychlejš ten cukr se roztál a se stal karamelem, jo? Ale nepoužívat žádnou lžíci, nic. Už to mám teď tmavě hnědý a já přidám na to teď ten ocet, jo? Pozor, udělá to páru. Teď ten ocet, on rozpustil ten karamel a už můžeme používat takhle, aby jsme to míchali. A teď už vidím, že je to takový sirupový. Jak je to sirupový, tak přidám ten pomeranč. Teď to míchám tak přibližně 5 minut a vaří se to a teď přidám ten vývar. To bude úžasný. Už se mi to vaří dalších tak 5 minut a já tohle přesedím, protože tam nechci tu dužinu, jo? Já mám už tu chuť tam, ale nechci tu dužinu. A teď poslední krok, já vezmu ten likér a přidám to na ten škrob a zamíchám. Teď to ochutnáme. Wow. Suprový. Já jenom bych rád ještě teď nakonec přidal trochu mořská sůl. Teď úplně ten poslední krok. Přidám kousky těch pomeranče na ta omáčka a vypnu plotnu. Dělám teď. Já vezmu ty kachný prsa a naříznu ta kůže nahoře, jenom ta kůže, a rychle to osmažím. A pak to dám do té trouby na ty 15 minut. Tak, tady mám pánev, dám to na maximum a přidám, tady mám slunečnicový olej a tady taky mám tuk od kachny. Jo? To k tomu přidá super chuť. To znamená, budu to smažit v tímhle. Tak, tady už mám ten olej rozhavený a já vezmu
to prso a dám tu kůži dolů. A ještě přidám trochu rozmarín na ten bok. Necháme to smažit cca 1 minutu na každou stranu, jo? Jenom chceme, aby to dostalo tu barvu. Wow, to vypadá suprově. A teď těch posledních 15 minut já vezmu ty brambory, dám je takhle bokem a přidám ty prsa. A vrátím to do trouby. Tak, už je to těch 15 minut, vypadá to suprově, úplně super, jo? Barva je perfekt. A teď co uděláme? Vždycky, když máme maso, tak je dobrý, aby si to odpočilo. To znamená, necháme to tak 10 až 15 minut, jenom aby to nevychladlo, tak přikryju to alobalem například. To znamená, já to budu sumarizovat. První hodinu to pečeme s alobalem, potom přidáme ty brambory a pečeme to další hodinu. Klidně můžete ke konci to otočit, jestli chcete to maso, to jenom přidá k tomu, aby to bylo chutnější. A poslední 15 minut přidáme ty prsa. A pak vypneme a necháme odpočinout. Et voilà, tady to máme. Canard à l'orange. Úplně úžasná kachna. Ten celý recept je opravdu suprový. Tohle je luxus. 5hvězdový jídlo. Taky určitě vám to doporučuji, protože trochu je to jiný. Tam je ten pomeranč a ta chuť je úplně jiná a velice dobrá. Já vám moc krát děkuji, že jste se dívali na moje video. Příští týden máme velice speciální týden, protože budeme péct něco sladkého, ale něco tak roztomilý a tak dobrý, že nebudete tomu věřit. Dokonce to bude hit pro rok 2018. Přeju vám hezký víkend a na příští týden. Jo, počkejte. Dřív než odejdete, my to musíme ochutnat. To nejde, abyste odešli bez ochutnání. Podívejte se, to je úplně suprový. Krásná barva, úplně jak to má být. Já to napončím trochu v té pomerančové omáčce. Wow. Úplně se to rozpadává. Úplně. Bombastický. Ta chuť je to úplně suprový. Tam je cítit ty pomeranče samozřejmě, tam je cítit ten rozmarín taky a ty bobkový listy tam je taky cítit. Je to opravdu super. Doporučuji.